Takže zdraví lidé, já vás jenom svého nového videa. V dnešním zahráme Cup konkrétně s Martinem, s prostě Martinem z Twitche, když tak dole máte jeho Twitch. A ještě předem bych se chtěl podpořit, protože bych videa na mém kanále vychází pravidelně každý den, tak můžete použít support creator kód mrbuba20. Děkuju každému jednou, kdo je tam má. No a já to nebudu zdržovat, jdeme rovnou na video. OK, jdeme do další šestý hry. Nebo kolik hlady Martina vůbec? Sedmý. No super, takže do sedmý hry, mimochodem, zatím jsme zahráli. No, kolik máme pointů vůbec, kámo? 58. No, a to jakoby jsme, kolik hlady procento? 46! To je ale dobrý. Já mu tuhle lokaci landím furt. Fakt, díky landíš furt? Jo. Tak ono na solo třeba cash cupy jsem jí hrál furt. Solo cash cupy. A kolik jsi cashnul? Já nevím, dal jsem minule top 10, ne, 11 cca, no. Což není jako úplně úsilný. A to je kolik peněz? Tak to asi Martina si to děláš špatně. Kamo, ne, počkej, ticho, pásný týpek, kámo. Turetu nebo ne? Bacha, on tu je na turetu. Jestli tam budeš první, tak běž. Nejde na turetu, nejde na turetu. Pojď pikexu ho, dostal ode mě. No, rychle. No, dej. Dole. Otevři ty dveře! Hni se zavřeli, co to je? Bacha, mám pumpu. Kam není tam, je u tebe. On je tady, no, nice. Bacha na turetu hlavně, shakeu. Ne, je u mě. Pojď sem. Stane to. Je u mě. Oh, let's go! Kámo, nuly ty vole, no, vypadněte z téhle hry, na. Kámo, let's go, já jsem tak šťastný, že jsme dali kill. Tá, ne kill, ale že jsme tuhle lokaci vyhráli, sakra. Marta, tohle je ta hra, máme už 4 body za tady tu hru, no to je ona. No a dívej, teď pojď za mnou a pednem to tady. Na tom ostrově někdo je nebo ne, na tady tom, víš, nebo ne? Na tom, nikoho tam nevidím, no to je docela daleko, to bychom tam museli pednout a to nevím, jestli úplně bezpečný. Tady, pojď za mnou. Takže ten ostrov jako nejdem, jo? Jako, nevím, jestli chceme dobře nalutit, tak bych šel tady spíš. Plus jeden point, let's go bro, ale Kačenka 18 SK, kámo, někoho zabila. Chápeš, jak jsme vidí na tom jsme, kámo, že mám takovýhle hráče v týmu, ve lobby. O, ta Kačenka na tebe udělá quatra edit, foodbox netěl. Já si myslím, že to je nějaká fejková Kačenka, kámo. Jsou na ostrově se je týpek. Dostal 40 dostal. Dobrý, asi safe už, pojďme safe už. Jo, tak jen jsme to naznačili, že to je... 40 zase, 20, další týpek, ale nepušoval bych je. Máme no, na stonu si, jak se říká. No ten tady asi nebude úplně, s Kačenkou 18 SK, ale dobře. Bacha, stří po tobě asi, jo, střílí. Tady vidím, jak to lítá, bro. Viděl jsem schovaný. Já vím, ale on tu prostě střílí. No, tak to možná střílí holuby, nebo to, tak víš co, na hype kapuje kámo možný cokoliv, tyve. Tak jo, jak to vyjde s tou zónečkou? Máme zónu? Máme zónu, let's go, bro! Go, Marta, máme zónu, ty vole! To máme krásný, zaskočil bych tam za nima na návštěvu, ale na jednu stranu nevím. Všichni čekáme, máme zónu, kámo. Oni se musí hnout, ne, oni nemusí, ok. 22 dostal. 22. Hele, možná bychom jim mohli trošku naproti, tyve. Tak pojď. Ani plavou, pojď, počkej, plavou. Pednem? Jo, pednem. Přinouším je zase kam z dálky. Kamo, já nevím. Tak jako... Jo, pojďme, zkusíme to, risk je zisk. Kam plavou? Tady. Já bych šel tady, pojď nahoru, tady. Jo, du. Dostal ding. Ty vole, kámo, oni normálně umřou na nás. Tady přímo pod náma, pod tady v tom stromu. Jo. Dostal jsem. Dostal 60. Tak pojď na tam toho jednoho, co je sám, to bude lepší, pojď. Pojď tady za mnou dolů. 24. Už jdu. Minus stovák, stovačka, let's go, mrtvej. Knock. Nice. Podkupávám, ve vodě. Čau, mě nejde stavět normálně, jak tady seká už, jak jsme na takový vysoký tý. Ne asi bro, on je tady dole je, v tomhle. Počkej, já budu držet. Okej. Nice, let's go! Ty vole, my to máme, nice, kámo. Kašenka 18 SK, kámo, ne, umře. Kámo, chudá kačka, ty vole. Už byla na tom keši na blízko, kámo, už to měla reálně. Jako dobrý, kámo, jako top 7,5K je 140 bodů, jako. Po 50. To je dobrý, nikdo tady není, kámo. Máme volno. Super. Otázka, chcem to pednout do zóny, anebo chceme jet autem? Já bych to možná pednul spíš, ne, nebo? No, máme pet, kámo, to je jistotka, ty takhle to hraje v těch kapech. Jako kámo, upřímně zbývá, že dostal málo lidí už, takže bychom na něm měli dostat laser. I když. No, minule taky bylo kolik, 12 lidí a dostali jsme totální laser. To je pravda. No, jo, chceš. Letíme. Letíme, jo, pojďme. Tady jistotka. Když tak někomu skočíme hned na hlavu, že, když to ucítíme. Kamu, tady jsem spot, to bych chtěl, komu chtěl, tady jsem spot. Jo, to je krása. Kamu, nemáme tryhardíme, bo to foto se jen tak u mě nevidí na videích. Někdo letí tou turbínou, bacha, ale letí pryč. Kdo letí? Kam? 22. Kamu, má bílý, pojď.
Já ho nevidím, já taky ne. Ale tady jsou bacha typci. A jako... Napušou nás tam, no? Ne, nepušou. Ty, já nám koukám záda. Dostal ding, dostal za 50. Tamhle typci, tamhle v tom boxu. Asi bych je nechal, jo. Jo, okej. Kámo, ten pet bychom mohli, ty vole. Ale je to riskantní, co? Tak počkej, tak dívej, uvidíme, jak bude zóna. A pak když tak vezmeme rovnou to auto a pojem autem a pedem. Tamhle typci běží. Okay. 44 dostal jeden, 44, kámo. Chceš pomoct, jo? Ne, já čilu. Ty jsou v pohodě, oni jenom jako... Tamhle jsem box, tamhle ten box. Okay. Tak já ho nechám. Pedějou. Na dva. Kámo, na blízko docela, jo, hodně, ne, dobrý, jsem v pohodě. Jdou tam dolů za nima, já jsem dostal. Jdou dropu, kámo, pozor. Bachá typci, další co pedějou. A to je přímo na nás, ne? Já ho slyším, ale nikde nevidím. Ne, on peděje tady dolů, jo, oni jsou tady fajtí. Jsem totálně ve jsem matra. Já jdu pro ten můžeš. Docela dostat. Propad, jo, když tak kdyby něco, tak řevi. Vezmu rovnou i auto, chápeš, ať máme hned káru. Kamo, týbek má pade, tamhle. Týbek má dva, ale čiš pade. A je solo, nebo? Jeden z nich je nokle, kamo, jdu, inside jdu s tebou. Jo, mrtvej. Nice, pak a druhý. Ten Azra, ten má mít low, kamo. Jo, má bílý, zdrhá malou. Má 8, minus 8 do bílejch, co to není moc, co? Kamo, ne. Hej, pednem ho, nebo ne? Já dosad dám jdou. Tak pedni, když tak. Ty kráso, on má strašně málo. Ho někdo zabil. Žiješ, pohodě? Jo, zatím žiju, kámo. Okej, tam byly nějaký věci. Kámo, pedu. Máš pet, nebo ne? Jo. Tak pedni, zdrhni. Kam, kde seš? Já jsem pryč, běž jinam. Dobrý, já v pohodě, čuju, vajbuju. Když tak dva pedy. Chceš když tak něco? Nějaký heal nebo něco? Ne, ale kamo možná za mě půjdou, tak musíš trošku krejt zadu. Jdu po tvé? Jo, jako šli ke mně, ale já jdu pryč, pohodě. Kamo, já mám 30 nábojů do M-ky, kurde. Chceš, já mám 500. Tak klidně, jak se splitneš něco? Já jsem je srazil Stonks, autem. Stonks, já mám tohle byl dobrý nálet, dobře jsem vyjel. Kamo, já jsem tam vyjel, co mi tam srazil. Podkupem, jo, podkupem. Pojď, no ne, to drží jenom na tomto, jo, let's go, padaj. Aha, dobrá práce. 19 dostal. 25, do bílej, 44, jeden. Do bílej, pojď. Ne, kamo. Já bych jenom zpěval, abychom zkusili ten kill zít, ale nevím, kde jsou, vole. Možná, že bychom je pedli? Já nevím, no, jak. Počkáme, jestli nemají zónu. Ale už budou muset jít, to, pojďme, tak budeme koukat, koukej. Jo, tady jsou. Mhm, jo. 28. On, pednul. Na zvá do Londrek ještě dostal, ale hele, musím jít do zóny, pojďme do zóny, tady spod. Jdem pěšky nebo pednu? Ne, pojď tady dojdem. Jdem pěšky. Hej, tady někdo je přímo, tady jsem boxu, kamo. Já vím, no, tak pednem. Chceme je fightit nebo ne? Já nevím, úplně. Tak možná pednem, ne, radši. 63 dostal. Jo, okej, tak počkej, já půjdu z boku. Kamo, ty vole, tohle stěhá. Já nevím. Ne, tak pojď úplně do zóny a prostě při nejhorším to pednem. Jo. Já mám ty pedy, pojď za mnou. Dík, hoši. No, kámo, to pednem, pad. Mám jednu extienu, Bacha, střílí. Ale budeme muset padit teďko. Pojď. Ten typek je solo, on je solo, nebo ne? Kamo, víš co, pojďme, radši to padnout. Pojď, pedu, pojď. Dík, a kam padneme? Kamo jsem někam, pojďme sem. Jdeme dolů, no. Tam běží týpek jeden. Jo, já zkusím ho zabít. Je malou, máme galou. Ne, oni ho vyžrali. Kamo, oni mají high ground nějaký typci asi. Kamo, u mě, přímo on me jeden. Pojď dolů ke mně. Jeden krekaj, knock. Nice, let's go, je mrtvej. Já žiju. Hážu si splashe. Mám tady týpka nad sebou. Chceš pomoct? Jo, nice. Jdu dát biga, braň mě. Bacha, týpek ještě tady, přebijím. Dostal. Podkopávám týpka. Mrtvej. Kamo, poslední. Tady je. Let's go! Vyhráli jsme to, nice, vyhráli jsme turnaj, what the fuck? Kámo, já jsem ti říkal, tohle je výherní hra. Let's go. Ty vole, kolik jsi měl killů? Kámo, nevím, nedíval jsem se teď, ale podíval se do replay. To byla dobrá hra, kámo, kolik jsme dali kill bodu za tady tu hru, kámo, fakt mega moc za tady tu. 68, máme nějaký, 4 killy jsem měl, no. Já 5, ty vole, nice, kámo, tohle byla dobrá hra, what the fuck? 1 hour later. Každopádně tady jsou už je úplně všechno, tady se to, já děkuju Martinovi za skvělý duo.
hypeka, nakonec jsem přece to jenom dopadlo docela dobře, máme kolik máme pointů, hele? 108 za 1. A kolik jsme top procento? Top 9. Tak já si myslím, že to je docela v pohodě. Každopádně já děkuju za účast Martina, když tak Martin v kanále máte dole v popisu. A my se s váma loučíme, zatím čus. Čus.